Opět přichází parta podvodníčků. Pravá strana. Pět obrazů a vykládanej vějíř. Je to jenom tři. Co jsou tři? 1, 2, 3, 4, 5 vykládanej vějíř. A kde máš ty dva? Nyní jako znalce umění. Tady ten. Všech 10 za 10 000, nebo žádné. Vždy jsou to samé kýče. Poslední díl komediální série. No jestli se z tohohle zámku ztratí sebemenší prkotina, půjdu si přímo pro vás, Pepane. No jako vždycky. V tomhle zámku straší šéfe. Ve čtvrtek ve 20:20 na Joy Family.